Krásně, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji úctivě. Koukal jsem, Donald Trump mluvil s Milošem Zemanem, pozval ho a oba se navzájem pozvali tam i sem. Ohromný, gratulujeme. Nevím, jestli se kluci shodnou na Číně, protože Donald Trump zatím udělal jenom dvě takové zahraniční iniciativy, které vzbudily pozornost a obě byly silně protičínský. Ale možná, že Miloš Zeman nakonec bude působit jako ten prostředník mezi Čínou a Spojenýma státama. A to bude. Vím, jak to dopadne asi, ale to nevadí. A když už jsem u toho Pražského hradu, chtěl bych vyjádřit své znepokojení nad tím, jak se tam dělají ty strašné fronty kvůli té ochraně. Já sice respektuju to, že se musíme chránit před možným teroristickým útokem. Na druhou stranu, tam je fronta u té Matyášovy brány, nebo kde, že se čeká hodinu, takže včera jsem četl, že ty turisti v té zimě odcházejí. A u těch druhých dvou dalších vstupů je to kolem půl hodiny, takže tam odcházejí taky, ale ne v takovém množství. My ale tady máme turisty především, protože sem jezdí na ty historické památky, na Miloše Zemana jich jezdí nepoměrně míň. Teď já nevím, co tam chránějí, ten hrad nebo Miloše Zemana. Do toho o tom hradu vyšly takové informace, jako s tím panem Forejtem, který má zvláštní koníčky, jak se ukázalo, dám sám si doma sněží, když má volno. Takže možná to kvůli tomu chrání, aby se to nedostalo ven, ale když už je to venku, tak by to možná mohli uvolnit. No, dokonce si myslím, protože to je sídlo českých králů, že by nebylo od věci, kdyby pan prezident zvážil alternativu, že by se přestěhoval někam jinam a uvolnil ten hrad pro turisty a mohl by bydlet někde na venkově, který má tak rád a pořád tam jezdí, prostě daleko od kaváren, od města, tam, kde mu je dobře. A pak bych taky nechal, prosím vás, zkontrolovat ty hroby českých panovníků, protože jsem dostal informaci, že někteří z nich už se v tom hrobě obrátili.